Šusbus autobus, takže dneska si otevřeme 10. políčku. Áďa už jde na to, tak uvidíme, jaká čokoládka se v něm nachází. Je taková náhoda, úplně ta stejná, co včera, no. Takže jako reakci si pamatujete, ne? Musíme vůbec otvírat. No dobře, tak já ho otevřu, já vím, že to chcete. Minule jsem vám ukázal, klasická tmavá čokoláda, ať pálí. Minule to vlastně vůbec nepálila, ale... Teďka má větší kus, takže to bude pálit, no. Můžu se. Ta čokoláda sama o sobě zase prostě dobrá, ale nepálí mi zase tak. Ne, tak pálí. Tentokrát je fakt taky nepálí, no. O! Tak je tentokrát fakt jo. No. Ta tmavá čokoláda je dobrá. A pálí to dobře, já mu pálí dát 8 z 10. Já dávám taky 8 z 10. Uvidíme se u dalšího pálivého videa, čau.